Та, на так заради бил съм едно хобиденка. Детското мам трол оби. Отец. Окей, духу тролът. Е. Tak. A my budeme pokračovat. A jsem to dostal do Overridera, jak se prankovali. Buse. Nic. Jaká moje. Tak to nejde. To f... Tak. Je tady Dangus, to je cech. Ok, tak se jsou tady nějaké cechy, ok, ok. Teda jsou normálně duny. Tady jsou dunuty. Dunuty. Yes, přesně tak dunuty. Ale dal bych je. Hele, já chci prankovat ten Dangus. Protože... Já? Potáto. Potřeba tady nějaký potáto. Co tohle bylo easy? Kam jsou to úplně lehký? A ty co Bom? Hej, kámo, já ho budu trolovat. Tak on si myslel normálně, on normálně si myslel normálně. Tebo. Tak. On to nesmyslí. Aha, tak to je fake. Tak to je fake. Tady jsou sorci z Minecraftu. Jinak pokud chcete, abych u toho video z Minecraftu, tak napište mi to komentář a taky dejte like. Jo, tady je nějaký druhý hamburger. Kam letím? What the fuck? Ne, pomoc. Tak. Kam proč jsem tak pomalej? Jo, tak teď normálně musím skákat na ty emoji. Kámo, já chci někoho prankovat, ale nikdo není tady. No už jsem vás tam! Tak čekajte! To je samý si. Já jsem hodil na Among Us. To buď nikdo nehraje teď Among Us podle mě. To je někdo si tady jak okom. Ne, kam my fleseme na pusy. Aha, tak to ne. Co je? Ach, jsem se normálně zabil. Jsem se normálně zabil. Ach, pane muse. Dobrý den, nějaký to. Hej, kámo, tohle... Vyprankoval jsem ho. Yes. Kámo, já jsem nevěřil. Error. No dobrý, kvůli nemusím utratit teď moc. Ten troli. Jo, tady je Lego. Tady jsou smršliny. Tak teď bych si nedal smršlenu, protože jmenka je Simek. Sima? Sima jste Zima, jo?
Jestli leden, ale za chvíli je únor. Pam, pam, pam. Já strašně těším na léto. Tak. Počkej, je starý. Jestli ten tamhle? Běhal CSET. Oh. To jsou most CSET. Tak to jo. Ha, to je aj, tam se. Jo, já jsem prostě nezbrojivý. Co je kámo, co to je se chorsku draho tam? Já to nic chorsku draho. To je, to nefunkovalo. Kámo, vůbec nevím, jak jsem si zachránil, ale to je jedno. No, jak by nejde letu. Jaký letu, no. Já jsem si vzal cipu a jsem přišel. Já jsem ale debilák. Debilák. A spravím toto. Spravím toto. Co je? Proč mi to sebi, alo? Tak to byla jenom zluta, ne? Tak. Proč mám bílý vlasy? Tak já jsem ještě mladý, what the fuck? Tak. Kámo, tak co mi je, já nemůžu skákat nebo co, jsem hrtatumá, jsem postěšenej. Co je? Já třeba prostě nemůžu hrát, já nevím, co to je. Já jsem buskal co na hlavu, hej. Helka, tak půjdeme prankovat tady choku. Jenom to kýdne. Tam vidím Minecraft, nejlepší hrát na světě. Kamu, já je chci prankovat, já budu prankovat. Pod, ne, on mě běhá, pod, stůj, já říkám. Hej kámo, tak se nebudeme nejorsumit. Počkej, kolik mám ten troll, já musím nekonecno, pane bože. Jo, tady jsou Roblox loga, ok, tak to je bomba. Kdo mi... Ty vole. Jo, to je nějaký válka. Dneska, vidíte. Kdo mě zabil? Ne, někdo mě zabil. Pán, já vám zabil. Kde to je? Je starý. Já jsem se zabil sebe. Počkej, co, já jsem se zabil sám sebe. Tak si mrtvé. Tak, kastupane, osm tu ser. Já teď budu ten prankovat ten. Počkej, kam chodím? Kde jsem? Já si musím dát. Potom mě... Tak já jsem to dal tady, what the fuck? Jo, tady jsem. Já jsem to říkal. Počkejte! Hej, pane, musím. Jo, kastr, pane. Jo. Aha, nope. Kámo, to je tak skvělá hra. Pokud chce, abych to natáčel s někým, tak mi to napište.
Je, konec jsme tady. The fuck, co to bylo? Kam? Co to do prdele bylo? To bylo jako prank nebo co? Tady je Kuba. Kam proč mi sabí, co ty jsou moje? Sabila až sebe. Pokud mi teď bude prnkovat, tak je honorová sabil. My to nechci. Mám se. Kam to jsou sach schody? To je takový chuj, ne? Tak. Prosím, kámo, prosím. Ne. Kam to nejde? To prostě nejde. What the fuck, to nejde. Tak já vás musím takhle, nebo co? Asi jo. Tak se musím prostě skákat. To se dělá se mnou prdel, ne? Kde je konec? Kde je to prdel konec? Někdo mi udělal prank. Kdo to byl? Tady já, Cezet. Co bych ti mohl dělat? Kam tady přijdou UFO? Tady jsou UFO! Panu boss. Pane, já nevím, proč to nefungovalo, ale já to musím dokončit, prosím. Kolik natáčím? Já jsem Slovak, já jsem normálně řekl, kolik natáčím. Kolik natáčím? Tak to ani nevím, po slovensky, ne? Já nevím. Tak, teď mi to... já vím, co dělám. Aha, tak to vlastně nejde. Jo? To nejde. Ne. Ok, nejsem mrtvý. A taky nevím. Kam já nevím. Já se jen půjdu prnkovat, můj vám. Já nevím, co mám dělat, prostě. Já nechápu, prostě nefunguje tam. Nechápu. Já jsem se Počkej. Nikam, já fakt reálně nechápu, proč to tady nefunguje. Se nemusíš klousat. Tak mi ukaz. No jo, to prostě nefunguje. To prostě ne. Nefunguje. Ne. Ach, pane. No a teď kam jako? Mě to zajímá. Počkej, zkusím takhle. Mě ráno se jmenuje, jestli to máme ráno takhle dělat. Tady jsem už sem šel. Tak se bojím. Jo, tady. Yes, počkej. Yes, kámo. Zvládli jsme to, yes. No, já jsem prostě frajer lidi, tak se nedivte, já jsem prostě frajer. Co se stalo? Tohle? Počkej, co? To je konec? To je konec, jo? Tak, what the fuck, konec? Nikdo mi zabil. Co? Nikdo mi prankoval. Zmiňu dělal prank.
Ok, lidi, teď mám ty sprejnku, tak si teď si připravte, vem si něco na jídlo a taky kolu. Protože teď bude hodně velká samota, protože teď budu jen naprinkovat. Tak si to. Hello? Is this Among Us? Imposter? Is this the imposter from Among Us? Ten normálně se celá válka. Já cezec. Cus. Já cezec. Cus. Kdo na to? Kámo, ten bacon normálně mě tak štve. Mě to nechceme, já chodbu. Pojď sem. Kde? Kde je ten bus? Sem. Já chci se, pojď sem. Ach, bose, dej mi tak sere. No nevím, co s tím... Co? Kámo, to se dělá sprda se mnou. On mi normálně dal kick. Ach, tak to ne, kámo, tak to ne. Počkej. Ok. Tohle ne je konec lidi, bo chcete, abych to udělal znovu, ten preky, ale tentokrát bude se mnou můj kamarád. Který vám udám na popisku videa, ten kanál Hecho, tak budeme tady hodně nepanikovat, bude to prostě silný, tak se zapomněte tady like a odběr. A to si schubu! Rochlík, tady mě je rochlík, kámo. Co to? Rochlíku, jak se? Jak to máš? Co dobré? Sorry, kámo. Sorry. Počkej, já mu dám kick, kámo, proč ne? Jo, normální kick. Tak. Teď bude moc nastavený. No co, jak jsem říkal, pokud se pokračujeme, tak jo. Dejte like a odběr a... Cus, s tím.